Ahojte, jsem tu nová a já se jmenuji Klara, je to můj první vlog na světě a snad mi pomůžete se naučit tyto noty. Dneska udělám první díl dvouslok ze Jarní den Mozart. Mozart. Nevím, kdo je Mozart. Trošku směšný. Vždycky, když to zvládám hezky, pak se usmívám a najednou Já se neusmívej. Tak jo. Já zdechnu. Mám sestru a prostě furt jenom větší. Mám dvě sestry, které furt mluví, furt něco dělají. Hello. Tak mám dvě sloky, jako je to ok, ale jakože neúplně dobrý, jakože jen tak trošičku, jak kdyby. Jinak jakože, jestli se to s vámi dneska líbilo, tak zatím ahoj!